Tak dneska tady máme Davea, který je z firmy Domov na kolech, jestli to říkám dobře. Ano. Který nám představí svoji nádhernou 79, kterou si celou stavil sám. Jak tě to prosím tě napadlo? A tohle není asi úplně první Toyota, kterou jsi měl. Hele, není to první Toyota, těch sedmičkových Toyota už jsme nějaký měli a v podstatě vždycky to jako znamenala taková jako meka cestovatelství nebo takového tohohle z toho volného života. Došli jsme k tomu postupně, jo? Nebylo to rozhodně první auto a těmahle s těma kravinama, tak už to dělám prostě přes 20 let a došli jsme až k těmhle sedmičkovým. No. Takže předtím to byly nějaký jiný Land Cruiser nebo jiný Toyota? Hele, nebudu říkat, prostě je to taky finanční stránka, takže my jsme vlastně přes, když jsme kdysi začínali s Arama, přes Land Rovery, Patroly a fakt jsme se k těm Toyotám prostě teprve dopracovali a posledních asi 6-7 let prostě jezdíme v těch sedmičkových Toyotách. Dobrý. Aby jsme na začátek představili teda samotný auto, tak koupil jsi úplně nový? V podstatě dá se říct, že ano, to auto bylo téměř nový, mělo na to 2000 km a byl to úplný základ. Jasně, takže prostě došel k Dajbichovi, to se jim tam válilo v regálu. A... Ne, koupil jsem to od pána, který si to pořídil a řekl, že se potřebuje pár aut zbavit, asi možná to nebylo úplně to, co hledal, takže jsem vlastně de facto koupil nový auto. OK, pod kapotou je teda šestiválec benzín. Ano. Kolik to má objem, výkon, krouták? Je to 4 litr, je to atmosférický benzín a má to výkon nějakých 167 kW, krouták z hlavy nevím. Každopádně je to ten motor, který Martin Vaculík neskutečně chválil a říká, že to je ten motor na celý život. V podstatě strašně jednoduchý motor bez nějakých přeplňování a s minimem elektroniky. Asi myslím si, že v dnešní době tak nějak poslední auto, který se dá koupit, aby to bylo co nejvíc blbůzdorný. A přesto, že je takhle jednoduchý, tak zvládá splňovat i nějakou Euro 6 a dnešní emisní limity tyhle věci, což je prostě boží. Jo. Dobrý, takže přivezl si auto a pak se hluboce zamyslel a začal si na něm konat. Tak já jsem samozřejmě měl spoustu inspirace z videí z Austrálie, já nevím kde, všude, takže jsem jako už věděl, co by to mělo obsahovat, ale vždycky, když jsme představovali sedmičkový Toyota, tak to většinou byly pětky nebo osmičky, už to byly celý skelety karoserii a tohle to byla jako první stavba, kdy jsme dělali samostatnou část karoserie. Ta bouda je vlastně samostatná. Hodně jsme jako o tom přemýšleli, prostě co udělat, aby to fungovalo. A pochopitelně, že největší problematika byla potom doladění podvozku, kdy prostě rozložení váhy na tom autě a všechno. Nebylo to tak, že na první dobrou se to povedlo, ale opravdu jsme docela dlouhou dobu jsme nad tím laborovali a zkoušeli. Takže to teda se dostáváme k tomu postupu, takže nejdřív jsi udělal nástavbu a pak si ladil zbytek auta k tomu. Jo, v podstatě dá se říct, že se úplně prvně jsme ještě odjeli s tímhle s tím autem. Udělali jsme prvně jenom ten spodek a na ten spodek jsme odjeli s takovou menší nástavbou takového jako australského typu, jenom jsme na tom měli stán od nás a měli jsme v tom prostory a ta bouda se stavěla. Ale už jsme věděli, že ten spodek korby se dá použít. Ten spodek jsme samozřejmě taky rozřezali, prodloužili, udělali na tom nějaký úpravy, ale už to bylo připravené na to, že bouda se mohla stavět samostatně a potom se na to jenom položit a pozapojovat všechny instalace. Tu nástavbu jsem si vlastně nejdřív nakreslil všechno v ruce, pak jsme to dali do nějakých kerovských souborů a porovnávali jsme to, vychytávali jsme, aby vlastně i nábytek a všechno, co je v té nástavbě, bylo uchyceno do výstuh. Ty stěny jako takový jsou ze sandwichů, laminát, purpěna laminát, opět s těma hliníkovýma výstuhama tam, kde ty výstuhy jako musí být. A všechny ty rohy jsou hliníkový profily. A když to vlastně přišlo z laseru, tak přišlo asi 180 jednotlivých malých hliníkových dílů, které se museli potom prostě vařit k sobě a dělat z toho tu boudičku.
Takže přišla ti domů teda stavebnice, kterou si začal postupně skládat. A ještě se zeptám, co se týká těsnění, nějaký tmely, nebo je to lepený, drží to i bez těch profilů? To je ta moje otázka. A, jasně. Hele, já jsem to nechtěl podcenit, protože vlastně ta zkušenost toho, že spousta těch nástaveb potom člověk viděl třeba rozlepený nebo něco takového, ač ty lepidla jsou dneska fakt velmi kvalitní, tak je to jak lepený, tak je to ještě pojištěný jako nejtama. Ta stavba je opravdu jako hodně pevná, hodně kompaktní a zatím to drží jako fakt dobře. Dobře, máš představu, kolik samotná bouda vážila, než, nebo vlastně byla někdy prázdná, ty si postavila... No. Když jsem vážil úplně čistě jenom tu boudu, bez těch všech ostatních věcí, tak to bylo asi 278 kilo. Ale byla to prázdná bouda, nebyl v ní nábytek, nebyla v ní postel. Já si myslím, že se budeme pohybovat s tou veškerou výbavou potom té boudy někde kolem 500 kil. Včetně vody? Nebo... To by mělo být, jo. To auto splní do 3,5 tuny, protože ty auta potom přes technickou zkušebnu normálně homologujeme. A takže to splní. Ale jsme tam fakt jakože jsme na hraně. Jakýkoliv těch 3,5 tuny je prostě na takovýhle auta hraniční nějaká jako mez. To byla původně moje další otázka, protože vím, že ty Australani, který jsi zmiňoval, to většinou jako navyšujou na nákladě. Jo. Tam to je málo kdy 3,5. Jo, většinou taky jako čekám na to, protože pak má člověk mnohem širší možnosti, když by se to dokázalo navýšit na těch 4250, tak by to bylo jako fakt super, protože ty auta by se stavily mnohem jednodušejc a nemuselo by se hodně prostě přemýšlet o každém kilu. Jasně. Když půjdeme teda dál, to auto je double cab, ale ta nástavba asi nebude pro 4. Ta nástavba je pro 5. Počkej, pro 5 lidí na spaní? V té nástavbě se vyspí 5 lidí. OK. To mě absolutně překvapilo. Ne, já jsem se chtěl zeptat, jestli ten double cab máš proto, protože na tebe zbyl. Ne, je to tak, že to auto jsem stavil pro svoje potřeby, takže papírově ho mám 4-místný, stejně to využívám jenom 3-místný se psem, takže by to bohatě stačilo. Ale ta nástavba má ty prostory takový, že se tam vyspí opravdu 5 lidí. Tak, teď tomu samotnému interiéru teda. Teď, jak to vidíme, tak je 2-místný. Nahoře postel, jaký má rozměr zhruba, tušíš takhle z hlavy? Hele, na dílku 2 metry, na šířku to má 160 cm ta postel. Takže tam fakt se 3 lidi, alespoň teda, když se mají trošku rádi, tak se dobře vyspějí. A ta dolní postel za tu skříňku, jak je vidět, tak má asi 2 metry 15. A tam jako vysoký člověk, tak se tam vejde, takže já nejsem úplně nejmenší a vejdu se tam jako docela dobře a tam se dá ještě vytáhnout vlastně rošty a dělá se tam druhý z toho lůžko, který je vlastně s takovým vykouslým rohem a to je široký asi 1,10 m. Takže 1,10 m na 2 metry taky. Přibližně s vykouslým rohem. Jasný. Co se týká úložního prostoru, tak vzadu jsou teda skřínky. A je tam něco dál, horní skřínky asi jako nebylo kam? A ono toho prostoru na to ložení je hodně. Takže takový ty kempovací věci a nářadí, sekiry, rejče, tak to se vejde krásně sem do té zadní části korby. Mezi těma podběhama, tak tam jsou takový ty věci jako nádrž na vodu, topení, baterka a všechny tyhle věci, které by mohly zabírat prostor v tom interiéru. Takže fakt nahoře už jsou všechno volný, uložený prostory. Mm-hmm. A i ze zkušenosti, které už s tím jako mám, tak ty skřínky máme zaplněné z polovičky a toho prostoru je tam hodně. Vzadu je to koncipované tak, aby byla co nejlehčí ta nástavba, takže tam je jenom kuchyňská linka, dřez, dvouvařič a skřínky na to, aby se tam dali dát nějaké věci, čaje a tak. A zase vzadu oblečení. A tady v těchto z těch místech je velká skřínka zase na oblečení. A pod tou postelí jsou uložený prostory, tam je záchod, je tam vlastně jako špajska, kam se dává jídlo, který není potřeba do ledničky. Že jsme vlastně se nedostali k tomu, že bychom si museli ušít ještě nějaký kapsy, aby jsme měli co dávat. Spíš toho prostoru máme fakt hodně.
Super. Tím se dostáváme k těm zkušenostem. Jak dlouho to auto máš a kde jste s ním všude byli? Hele, auto máme asi necelý dva roky. Loni jsme s ním vlastně jezdili s tou menší nástavbou, takže to jsme tak jako trošku vychytávali ten podvozek, protože jsme věděli, že tohle to bude podobně těžký. Co se týče teďka, co jsme nacestovali, jak jsme byli 10 dní nějaký Slovinsko, pak jsem s ním byl asi na 11 dní do jako těžšího terénu v Rumunsku, takže tamto auto opravdu jsme testovali, co to dělá, jak se to chová fakt v terénu, čistě jenom. No a teďka jsme s ním byli přes 3 týdny po Evropě, Korzika, italský Alpy a tak. Jo. Takže na to, že ho máme v podstatě takhle postavený necelý rok, tak když nepočítám víkendovky, kterých jsme jeli jako hodně, tak už to zažilo nějaký 3 dovolený s tím, že jsme ho fakt jako i v tom terénu trošičku prověřili, protože jsem to potřeboval vědět. Neblbni! Souvej to! Davide, převrátíš se! Jseš moc na kraji! Já se s tím fakt poseru! Jo, ta už ti si mě ptej, kudy jsme přijeli! OK, Dave, takže naviják teda nejenom vpředu, ale i vzadu. Co to je zač? Kolik to utáhne? No, naviják je super winch přibližně na 5,5 tuny. A je odendavací. Myslí se tam na to, doufám, že se to nikdy nestane, ale aby se dal nandat i do boku potom toho auta, kdyby náhodou se to někde překulilo, tak aby se to dalo zvednout. Zatím je takhle hozený čistě jenom vzadu, protože občas se může stát, že člověk někam zajede a pak to spíš potřebuje zase vrátit a když není na cestách s druhým autem, který by pomohlo, tak je to prostě docela taková dobrá věc. Líbí se mi, že vlastně nepřesahuje kloudně zadní nárazník, že nezhoršuje ten sjezdový zadní úhel a celkově, když teda půjdeme nahoru, tak ten tvartý kabiny je udělený tak, aby to prostě neomezovalo ty terénní schopnosti toho auta. A boxík je z hliníku a hned vedle toho je teda vidět krásná textilní taška, což je věc, kterou taky vyrábíte vy. Jo, tohle je fakt jenom myšlený jako pytel na odpadky. Ono původně jsem měl myšlenku, že vzadu bude rezerva a vedle ní bude ta bedna, v který je takhle karmička na teplou vodu, je tam plynová flaška, vozí se tam plynový malý bomby, je tam prostě takovej ten údržbářský bordel, ale vzhledem k tomu rozložení té váhy na tom autě, tak potom prostě ta rezerva šla dopředu a bedna jenom zůstala a tohle to je fakt jako pytel na odpadky a na různý prostě bordel, co nechce mít člověk v kabině nebo v té nástavbě. OK. Jinak teda pro lidi, kteří tě neznají, tak tvoje firma teda dělá střešní stany. Takže když se posunem ještě kousíček vejš, nemusím se ptát asi, kdo ti dělal plachtu. Jasně, tak my jsme vlastně začínali s tím, že jsme před několika lety začali vyrábět střešní stany a děláme autokapsáře nebo respektive okenní kapsáře, takže takovýhle plachty děláme, i když má někdo jakože zničeno, tak dokážeme ušít jako novou tu plachtu. Takže teďka všichni, co stavějí střešní stan sami, tak nadejvá. Asi není problém, my jsme zaměřili a ušili. Tak tohle to je další úložný prostor, nebo co v tom máš? Jo, je to za prvý úložný prostor na potraviny, protože
toho cestování těma zkušenostma člověk přijde na to, že potraviny je dobrý dokupovat z těch místních zdrojů, aby člověk něco ochutnal. Takže z jedné strany je lehce přístupná lednička, do kterých se nacpe všechno, co je potřeba chladit. A z druhé strany, aby člověk nemusel líst s každým chlebem do nástavby a tam ho do nějakých skříněk dávat, tak vlastně jsme udělali tady odsaď, takže s nákupním košíkem přijedu, naházím to tady do těch pár bedínek nebo prostě ještě mimo ně. A je to taková špajska, do které se dá líst jak zevnitř, když by bylo potřeba vařit v nějakým ošklivým počasí, tak se tam dá líst zvenčí. No a pak je tady tato část, kde je převážná většina elektroinstalace, která je potřebná. Jo? Takže je tam dobrý přístup na ten aktuátor, který vlastně ty aktuátory zvedají celou tu střechu, jak elektricky, tak na dálkáč. A je tady kompresor, je tady nějaká nabíječka, udržovačka, je tam regulátor na solár a jsou tady pojistkové skříně. A jak velké máš solár, jak velkou máš baterku? Baterka je tam nějaká 95. Zatím se osvědčilo, že pro ty naše potřeby to stačí. A solár je tam nějakých asi 275 W-píků. A to máme taky vyzkoušený, že si ten systém v podstatě žije svým životem a na to, jaký máme spotřeby proudu tady v tomhle autě, tak to prostě fakt bohatě stačí. Ještě jste neřekl, baterka 95 je trakční nebo lithium? Jasně, trakční baterka. Říkáš vaše potřeby, to znamená, nabíjíte předpokládám i z alternátoru? Jasně. Tam máš nějakou DC-DC nebo... Ale ne, je tam úplně obyčejný Cyrix, já mám celkem rád jednodušší věci, ale nebránili bychom se samozřejmě ani tomu DC-DC. Nicméně primárně je to udělané tak, aby celý kokpit prostě šel z alternátoru a ze startovací baterky a vlastně nástavba, aby si mohla žít svým životem. Takže je to udělané i tak, aby ten CDX se dal odpojit a mohlo to fungovat všechno samostatně, kdyby došlo někde na cestách k jedné nebo k druhé závadě na jedné z těch baterek, tak ať ta druhá část si prostě může žít samostatně bez závislosti na té první. Rozumím. Takže tomu jsem se chtěl dostat. Ten solár prostě stačí a ve finále, kdybys nejezdil, tak se to dobíjí dostatečně. Jo. Pokud vyloženě není pokrytej sněhem nebo nejsou nějaký hodně špatný dny pod mrakem, tak tenhle ten solár na to, aby to utáhlo v létě ledničku a v zimě převážně jako topení, když by člověk v tom chtěl jako žít, tak úplně bez problémů jako je to dostačující. Poslední otázka ještě k tomuhle, kolik máš vody? Máme tam nějakých 45 litrů pitné vody. A na cestování, který my používáme, tak je to jako dost. Voda i baterka, všechno je teda vevnitř, myslím teda ve vytápěné části? Ano, je to v té části, v té černé, kde je vlastně ta korba a tahle, jak jsi se ptal, tak ta voda tak je přímo mezi podběhama vedle topení, takže i v zimě prostě to tam nezamrzne. A není teda ta nádrž vytápěná, že by v ní byla nějaká patrona, nebo že by skrz ní třeba šel ten vzduch toho topení, ale ještě se nestalo, jako že by to zamrzlo a zkoušeli jsme to nechávat i v zimě, jako venku, když mrzlo. Když se teda konečně dostáváme k tomu samotnému autu, tak vlastně první otázka je, o kolik je to zvednutý a co to tlumí? Ale bude to zvedlý plus minus o nějakých 5-8 cm. Tam asi není úplně tak důležitý, o kolik se to zvedlo, ale aby ten podvozek na takovýhle stavbě toho auta fungoval. Fakt to byla docela dlouhá cesta, aby to auto fungovalo, jelikož ten motor, co mají tyhle ty nový auta, tak jsou o 150 kg ty motory plus minus jakoby lehčí než ty starý. Takže bylo potřeba to hodně vyladit. Takže jsme si hráli jak s odpružením, tak s tlumením. Tady jsou nakombinovaný několik různých firem na tom podvozku, protože můžu říct, že já když jsem ladil vlastně tu zadní nápravu, tak jsem měl asi 30x vyndaný listový pera a vždycky jsem něco vytáhl, něco dodal. A nakonec to teda dopadlo tak, že jsou vzadu parabolický listáky a je to nakombinovaný s tlumičema omečkovejma BP51 a vepředu jsou vynutý pružiny
který vlastně jsou zase měkčí, než by bylo v té sadě, protože ten předek tohohle z toho auta vzhledem k váze motoru, který už je celkem lehkej, tak bylo potřeba, aby to auto nebylo tvrdý na předek. Rozumím. A jinak na předku vlastně si říkali ten nový motor, který je lehčí, a ten pevnostní nárazník taky není asi úplně extra nějaký těžký. Je to těžký jako většina pevnostních nárazníků, včetně jako navijáku, ale velkou roli tam hraje ten motor, kde vlastně na těch starých Toyotách byly řadový šestiválce, byly to diesely a ty motory byly opravdu mnohem těžší. Tady už je vidlicový motor benzínový a vlastně jak je krátký, tak je posunutý, ta váha vlastně je spíš nad nápravou a za nápravou než přední, takže se to určitě chová jinak, než se chovaly starý dieselový motory. Tak pevnostní nárazník je fabrika 4x4 a naviják je tam Supervinch. Hele Dave, ještě mě prosím tě řekni, co je tohleto nahoře? Tak je to v podstatě taková zástěna. Někdo to využije jako sprchovací kout, někdo jako převlíkací kabina. V podstatě je to cca metr na metr zakrytý prostor. Jak složitý je to rozbalit? Ukaž to. Ale ukážu. Tada. Pak už teda stačí jenom ukotvit do země. Super. A tohle to je výrobek tvojí firmy? Tohle to vyrábíte, prodáváte? Máte to někde na e-shopu? Nemáme e-shop, spíš jedeme jako na objednávku. Mm-hmm, jasný, takže tohle se dá u tebe koupit. Mm-hmm. Hele, hezký. Poslední otázka. Kdybys to auto dneska stavil znova, udělal bys něco jinak? Nebo případně chybí ti tam dneska ještě něco? No, já myslím, že tak, jak je to teďka postavený, tak je to dost vyhovující. Možná by jsem někde posunul někde nějakou váhu, ale myslím, že už tam není moc možností, kde s čím šoupat. A co to auto ještě určitě čeká, kam se můžeme posunout, tak jsou brzdy. Protože tady na tom voze jsou zatím ještě furt sériový a to auto při tom, jak jsme ho teďka testovali, tak přece jenom velikost kol a váha toho vozu. Určitě tady v tomhle z tom ohledu budeme ještě trošičku někam postupovat. OK. Hele, my ti moc děkujeme, že jsi přijel pozvání do Offtouru. Ať se ti daří. A poslední otázka možná ještě, kdyby někomu se líbilo, jak to děláš, líbila by se mu tvoje práce, kde tě najde, jak tě může kontaktovat? Hele, sídlíme kousek od Slanýho a na webových stránkách je telefon, respektive na Facebooku, tam je těch informací ještě asi víc. OK, hele, díky moc, ať se ti daří, je zase někde, třeba na cestách. Taky děkuju, ahoj.